I dalšího muže, který na pódium rozhodně patří, a to je člověk, který se snaží o to začlenit všechny ty, kteří trpí epilepsií, ale nejen epilepsií, dalšími postiženími v rámci práce OZP, a tím mužem je Martin Stolín. I vás zdravím, Martine. Dobrý večer. Dobrý večer, Bore. Dobrý večer všem. Institut práce OZP má zde reprezentativní stánek, je to ten druhý zprava, když se vydáte kolem pódia. Nicméně, čím přesně se zabýváte a čemu nejvíc čelíte? Co je ta největší výzva pro vás? Tak zabýváme se tím, že pro pacienty s epilepsií vyhledáváme vhodná zaměstnání na otevřeném trhu práce. To znamená, že ten, kdo má epilepsii, se nemusí bát, že by se nenašla pro něj odpovídající práce na volném trhu. Čím největší bariéra? Největší bariéra je, jak tady před ním říkala paní doktorka, je informovanost o tom, že vůbec můžu pracovat, kde mi to dovolí můj zdravotní stav. A když se na to tak dívám, tak samozřejmě to člověk musí rozdělit, to zaměstnání je zaměstnavatel a zaměstnanec. Vy jste se tady bavili o tom, co všechno by ti, kteří trpí epilepsií, měli dělat a mohli udělat. Ale co zaměstnavatel, jak ti se na to tváří? Je problém najít místo? Vytváří dostatek? Zaměstnavatelé se bojí epileptiků, to víme všichni. Mají obavy, že dostanou ataku, tak lidově řečený záchvat, a že na tom pracovišti si ublíží. Samozřejmě, že v současné době třeba jsme řešili případ, kdy studentka se učila na kuchařku a lékař jí zakázal praxi, tam to docela chápeme, aby nespadla, já nevím, na kamna a nezahořela nebo něco takového. Ale dají se vytvořit z obou dvou stran pracovní místa tak, aby si vyšly obě dvě strany vstříc. Dobře, děkuji mnohokrát, Martine. Kdybyste chtěli znát další podrobnosti, napravo od pódia Institut práce OZP. Děkuji, Martin Stolín. Díky, naschledanou.